Michale, pojď se ukázat. Proč, Františku? Já přeci vypadám pořád stejně jako vždycky, jak mě znáte. 30. června ho ale jako Michala z kouzelné školky uvidí diváci naposled po více než dvou dekádách. Já jsem se rozhodl úplně svobodně tak, jak to cítím v tuto chvíli a říkám si v tom nejlepším přestat. Nesvadba se v kouzelné školce poprvé objevil v lednu 1999. Tehdy ještě bez Skřítka Františka. Houbou mi zpívat! Já jsem tak šťastný. Skřítek František se k Michalovi přidal po několika dílech a stal se neodmyslitelnou součástí pořadu. Na rozdíl od Michala ale v kouzelné školce nekončí. A v té školce žil byl malý František. Yeah. František tady bude pořád, děti ho budou milovat a zaslouží si to, protože je to opravdu skřítek, které děti má rád a je to pro ně jistota. Vedle Františka jsou jistotou kouzelné školky také různé vynálezy a výtvory. Ty si Nesvadba vyráběl sám. Sám si taky psal své scénáře. A možná, že taky důvodem, že jsem přestal, je to, že už mě tak trošku přerostly přes hlavu, ale to je jenom proto, že když je poskládáte na sebe, tak jsou vyšší než já. A všech těch 1000 dílů, a možná jich bylo víc, jsem napsal jedním prstem. Do posledního dílu vstupuje Michal se školní aktovkou. Odchází totiž z kouzelné školky do školy. Do budoucna se chce dál věnovat divadlu a jako vždy také dětem. Alžběta Stančáková, Česká televize. Mějte se fanfárově!